večer. Děkuji, dobrý večer. Dobrý večer. Děkuji, učivě. Děkuji. Děkuji, děkuji. Dámy a pánové, četl jsem, že v Británii žije 14 000 obyvatel, kteří jsou starší 100 let, nebo jim 100 a více let. To je ohromný. Oni teda mají hned v tabulkách, kolik vlastně se prodloužil, nebo jak se prodloužil lidský věk a čím dál to půjdete do historie, tím samozřejmě ty procenta narůstají. Ale je to zajímavé i z hlediska jiných parametrů, protože se ukazuje, že nejvíce občanů, kterým je 100 a více, mají na jihu v přímořské oblasti. To je to, proč my tak chudáci jezdíme furt k moři. Jo. Načapat nějaký roky. A samozřejmě pak jsou oblasti, kde to je nižší, a Londýn, to je katastrofa, tam je asi 600 letejch. Všude jinde jich je hodně, ale v Londýně velmi málo. No, takže moře je na to velmi důležitý, se ukázalo, pak jsou tam ty parametry, kolik z nich žije samozřejmě ve dvou nebo sami, některý v zařízeních a podobně. Nicméně ta statistika je poměrně optimistická, ale je tam jeden zádrhel. Pokud je o muže a ženy, tak ženy jsou v tomhletom počtu zastoupeny 4:1 mužů. Jako muži jsou čtvrtina proti těm ženám. Konec emancipace. Takže, jak já říkám, mají nižší platy, ale delší životy. Taky bych to bral.